začátky tvého muzikantství, jak se vůbec stal baskytaristou a něco třeba v kontextu doby, protože byla doba 60. let. Basically, from the very beginning, what made you a musician? Also in the context of the time, because there was time of hippies and new bands coming up, and how did you decide to play bass or to do music at all? Wow, okay. And they said, what made you decide? Well, I never decided to play the bass, it was a mistake. I mean, most of the bass players that I know Většina basistů, kterých znám, took the instrument up by mistake. ten s tím nástrojem skončili v podstatě omylem. I was playing guitar in a rock in a band. V kapele. And the bass player had an argument with the band leader. A basista se pohádal s kapelníkem. And put his bass on his back, his big bass. Měl velkou basu, ještě kontrabas. Walked off the stand. A zbalil se normálně a z pódia odešel z basy. So I turned my guitar to bass and just played a little bit of bass in the band. Takže já jsem podladil kytaru, jak to šlo, a zkoušel jsem hrát basu v té kapele. For the rest of the evening. And ten zbytek toho koncertu. I got a phone call that was on the Saturday night. On Tuesday, I got a phone call. The band leader said to me, to bylo v sobotu večer, v úterý mě zavolal kapelník. He said, we haven't got a bass player for the band anymore. Už tady basistu už nemáme, toho jsme ztratili na dobro. I said, yes, that's right. Okay. He said, you're it. To znamená, že basista se říká. So I had to go out and I bought myself a bass guitar. Takže jsem si koupil bas kytaru. And because the band was a very purist band, protože ta kapela byla taková puristická. They didn't like the bass guitar. Tak jim nesedělo, aby to mělo ve zvuku bas kytaru. So they persuaded me to take up the double bass. Takže mě ukecali, abych si pořídil kontrabas. So I borrowed some money jsem si půjčil from the peníze band leader and I went off and I bought myself a double bass, which koupil jsem si kontrabas. I taped all the positions on with sellotape. Všechny ty pozice prstů jsem si označil izolepou. And proceeded to bloody my fingers, you know. Začal jsem si krvavět prsty. And yeah, that's how I started playing the bass. And then after a while, I realised what a beautiful instrument it was. Teprve později jsem objevil, jak krásný nástroj to je. Must have been about 17 at the time. Tehdy mě bylo nějakých 17. And I was singing and playing guitar. Takže jsem předtím zpíval a hrál kytaru. But as soon as I found the bass, that was it a jak jsem objevil basu, tak bylo jasno. And the piano player in the band had a little jazz trio. Náš pianista měl ještě jazzový trio. And we'd have all the top jazz players from London come and play with this trio on a weekend. V tom triu o víkendech hráli nejlepší londýnští jazzmeni. So on the Saturday night I played in the big band. Takže v sobotu večer jsem hrával s big bandem. And on the Sunday night I played in the jazz trio. A v neděli jsem pak hrával v triu. And I got some of my education like that because there's some wonderful, very great jazz musicians come up. A tam jsem se setkal s naprosto úžasnými, vynikajícími jazzmenami. Some of whom I got to know, and some who remembered me when I went down to London a little bit later. No a někteří si na mě vzpomněli, když jsem se přestěhoval do Londýna. Because at 19-year-old I turned pro. I went on the boat. I made very rapid progress on the instrument. V 19 jsem šel na profesionální dráhu, začal jsem na ten nástroj docela rychle růst. And I turned professional. 19 went on the cruise line in Mauritania. Začal jsem hrát na lodi. Which at that time was doing trips from Southampton to New York and back. A to na lince ze Southamptonu do New Yorku a zpátky. Well, New York, of course, was the place where all the great jazz musicians in the world. Samozřejmě New York to bylo místo nejlepších světových jazzů. So I saw the Charlie Parkers and the Thelonious Monk and the Miles Davises and the Coltrane and all the greats play. And that's where I basically got my jazz education. A tam začalo moje jazzové vzdělávání. So that was for about 11 months. To trvalo asi 11 měsíců. Backwards and forwards every 5 days. Po 5 dnech. And then I came back to London. Pak jsem se vrátil do and got a job in the West End. Získal jsem práci ve West Endu. And at the same time joined a band, a traditional jazz band. To byl tradiční jazz. And started doing, who did broadcasts every morning.
A ti hráli každý ráno do rádia. At which point, I then met my wife and I got married. V té době jsem se potkal manželku a oženil se. By which time it was 1965. To bylo v 65. I thought it'd be a nice idea to have a musical honeymoon. Říkal jsem si, že to bylo výborné, kdyby jsme měli na svatební cestu nějakou hudební. And so I went to Germany and Tak jsme jeli do Italy. Německa a do Itálie. It was with this quartet. A to s kvartetem. Unfortunately, it went very wrong. Bohužel to vůbec nefungovalo. We didn't get paid. Ani nám nezaplatili. I think we only got one paycheck out of the whole Myslím, 2 že months. z celých těch 2 měsíců nám pouze na jednom místě And zaplatili. so I just went, that's it. Music's not for me. Takže jsem tenkrát dospěl k závěru, že to muzika pro mě není. You know, this isn't working. Že to nefunguje, že tím se živit nedá. At which point I came back home and got myself a job selling furniture. Takže když jsem se vrátil domů, tak jsem si našel práci a začal jsem prodávat nábytek. My wife became pregnant Manželka with narodila. our first daughter, and so I thought, well, that's me. I'll just sell furniture. Takže jsem si říkal, že tím se dá uživit, takže budu prodávat nábytek. But I was standing outside the front of the furniture shop back home, and where I'd started playing. One day, this guy came by who I knew. It was a trumpet player I knew. A jednou do toho obchodu přišel trumpeťák, který už jsem znal z dřívějška. And he said, "Oh, hello." He said, "I heard you were back in town. Já jsem tě slyšel kdysi před časem. What are you doing?" I said, Co "Oh, děláš? working here." Já tady dělám v obchodě. Oh, he said, "Do you still play the bass?" I said, Ještě "Well, hraješ na basu? it's been standing in a corner for nearly 2 years No, už now. 2 roky tak stojí v koutě někde. I've hardly touched it. S bídou se jí dotknu. It's got dust on it." Akorát ji občas otírám od prachu. So he said, "Well, I'm looking for a bass player." I said, "Oh yeah." Já hledám basistu teď. He said, "Well, do you fancy, would you come up and have a gig?" Co bychom to zkusili? I said, "Well, okay." Dobře. So I sort of blew all the dust off the bass and dug it out again. Potřeboval prach z basy a And off I went to this gig at this newly opened nightclub. To byl nově otevřený noční klub. And the manager, after the gig, the manager came up Po koncertu to za see mnou me. přišel manažer, nebo přišel za mnou. And he said to me, what would it cost me to get you to work here? Já zeptal se, kolik by to stálo tě tady mít. Would you like this job? Měl bys zájem o takovou práci tady z mě? So I said, oh, I don't know. And I quoted him twice the amount of money. Ale nakonec jsem si řekl o dvojnásobek. I wasn't that bothered about doing it again. I've got no ambition. Protože mě to moc nebralo, takže jsem si s tím nedělal tužkou hlavu, tak jsem to střelil. So I said, oh, I'll do it for so-and-so. Tak jsem říkal, tak udělám, šel bych sem, tak za tolik a He tolik. said, okay. A on řekl, dobře. He said, okay. I went, looks like I've got it. So I went back and gave my notice in. Takže jsem se vrátil do práce, tam jsem dal výpověď And started work there. a začal jsem pracovat v tom klubu. And then eventually I turned professional again, Takže znovu jsem se stal profesionálním hráčem, but not before I really made my mind up that if I was going to play the bass, I wanted to be really good at it. ale v té době jsem se rozhodl, že jestli mám se živit basou, takže v tom musím být dobrý. So I was a bit frightened to go back down to London, Trochu jsem se bál vrátit se do Londýna, but I knew that if I ever really wanted to play at Ronnie Scott's jazz club ale věděl jsem, že pokud mám hrát v jazz klubu Ronnie Scott's and make music my living, a živit se muzikou, I was going to have to be brave. musím získat odvahu. So I decided to take a music degree. Takže jsem se rozhodl studovat hudbu. Now at that point I couldn't read music at all. V té chvíli jsem neznal noty. Just couldn't read music. So I studied
for about 8 months. Takže jsem studoval asi 8 měsíců. Some classical pieces. Učil jsem se pár klasických The kusů. bow. Ze smyčce. And the orchestral stuff. And memorised them. A učil jsem se ty věci na spaměť. This violin player would play me the piece. Houslista mě hrál ten základ, já jsem se k tomu učil ten orchestrální bas. And took my grades from the Royal Academy of Music. A udělal jsem si Royal Academy of Music. And then I decided that I was going to force myself to be a pro, and I was going to have to go to college in London. A pak jsem znovu si říkal, jestli mám jít na profesionální dráhu, musím do Londýna na vysokou akademii. So I went down, took an audition at the college. Takže jsem se ucházel o studium. When it came to the sight reading audition, A když přišlo na řadu I played the piece hrát z listu, takže jsem odehrál, co jsem uměl. no problem, you know, and took the ear test and I could tell, Poslechový test, to taky jsem zvládl, to nebyl my ear was very good. protože uši mě fungovaly Then dobře. when it came to the ear test, I pretended I was really nervous. Když přišel, Dropped my bow on the floor, kicked the stand over. když přišel ten test hraní z listu, tak jsem předstíral, jsem hrozně nervózní, tak jsem kopl do stojanu, spadly mě, ten až duchnul do stojanu, smyčce, ty mě spadly. So it's okay, we know you can play. Naštěstí oni řekli, víš co, nech to, my vidíme, že umíš hrát. Tak. And then the principal, that I had to have an oral interview then. Pak člověk musel projít ústní The zkoušku. principal of the college. A ředitel té školy, Very lovely looking old gentleman. takový tradiční gentleman. Beard To like this one. s takovou vratkou, jako mám Wing teď collar. já. Ten stojáček, Edwardian. His name was Myers Foggin. jmenoval se Miles Mr. Myers Foggin. Professor Myers Foggin. profesor. And so he said to me, now then, Mr. Markee, now this time I was a little older than, I was a mature student. V té době už jsem byl trošku starší, už jsem byl dospělý student. Our first daughter had been born, so I was... Už jsem měl dceru. And he said, Mr. Markee, he said, why do you want to come to college? A zeptal se mě, pane Markee, proč vlastně k nám chcete chodit Well, do školy? by this time, I was so fed up. I was tired, I was hungry. V té chvíli už jsem toho měl dost, byl jsem utahaný, měl jsem hlad. I was, you know, it had been raining all day, I was Celý fed den up. pršel a už jsem toho měl dost. And out of my mouth A came, z ničeho nic slyším, jak říkám, I said to him, because I'm going to be one of the best bass players in the country, and if you don't take me, I'll find somebody who will. a najednou slyším, jak ze mě vypadlo, protože jednoho dne budu nejlepší basista v celé zemi a pokud mě nevezmete vy, že on se někdo jiný najde. Anyway, you got a place, he said. He gave me a place straight away. A on mi nabídl místo hned. You normally got to wait, you know, 2 months to get a letter in the Většinou post. se čeká 2 měsíce na vyjádření o přijetí na školu. So that started me off on a 3-year diploma Takže course. tím jsem zahájil 3leté studium. And now during that time, I'd re-met some of the people that I used to know from up north playing A v té jazz, době jsem znovu potkal pár lidí, s kterými jsem kdysi hrával. who introduced me to various other people. I A mě ended up představili playing s with dalšími muzikanty. a lot of great people, and I even started to do some gigs at Ronnie Scott's. Dokonce jsem začal hrávat za Ronnie Scottem. You can imagine that by the end of this three years, I could read anything. Umíte si představit, že po těch 3 letech už jsem dokázal načíst cokoliv z těch nás. I've never got back to that standard because I haven't had the practice, you know. Teď už tam zase nejsem, protože mě chybí praxe. But the good thing was that, of course, to do any sessions, you had to be able to read it, you had to Když potřeboval, měli být schopen zahrát komukoliv, kdo si ho objedná, tak to musel vystřihnout. The only thing is I had to buy a bass guitar again. Akorát jsem si znovu musel koupit baskytaru. And so I met all these people again, and I was playing jazz gigs at Ronnie's, and Takže jsem u Ronnieho hrál I prostě started jazzovou getting muziku. calls from the sessions. I remember meeting a man called Alan Price, who used to work with Georgie Fame.
Jo, v té době už mě začali občas zvát i do studia na nahrání nějakých partů. And they started taking me to the studio to do gigs. Jo, a pak po studiu i koncerty. Recording. So I'd take the electric in and sometimes it was double Jsem hrával bass. jak na kontrabas, tak na elektriku. And it all snowballed from there. A všechno se postupně za to začalo navalovat tak jak na sněhovou kouli. So this was 1971. To bylo v 71. And from 1971 right the way up to 83 or 4, A od toho 71. až do 83. nebo 4. I became one of the top 3 calls in London and Jsem Europe byl v Londýně mezi těmi and nejvyhledávanějšími. in America. I ended up I v doing Americe. some incredible sessions. Byla především jazzová scéna, So nebo? was it mostly jazz music? No, it was everything. I mean, I'd do orchestral sessions, Orchestrální party, I'd do jazz sessions. jazz. In fact, I was with Maynard Ferguson, his big band. V Big Bandu, ve Fergusonovém Big Bandu jsem hrával. I played with some very famous people. Hrál jsem aj I played with Earl Hines and Ben Webster and Webster. you know people like that, and it was absolutely wonderful. Takže to bylo úžasné. I played with I can't remember the guy's name. He's an alto. Phil Woods, the American alto player. Americký alto saxofonista. Alto co hraje. And then I got then a lovely call, one of the nicest calls I've ever had, from Henry Mancini, Pak mi zavolal Henry Mancini, což byl jeden z nejkrásnějších telefonátů v životě, who was remaking the Return of the Pink Panther který film. předělával Návrat růžového pantera. He booked me for that session, Takže si mě najal právě na nahrání té melodie. and I did that session and the three next Pink Panther films. Takže jsem dělal nejenom tento film, ale i další 3 růžové pantery. So four Pink Panther films. Takže mám na kontě 4 růžové pantery. It was wonderful. A to bylo výborný. I then met through Georgie fame. I then met a man called Glyn Johns. A jsem potkal člověka jménem Glyn Johns. He was a very, very famous producer. He produced The Who and The To byl hrozně Stones, slavný producent, který produkoval Who, Stony, Beatles and all of that, you know. And started doing sessions for him. And he called me one day A jednoho dne mi zavolal and he says, I've got this young singer. a řekl, mám tady jednoho mladého He said, zpěváka. I'd like to come and try out and see if you can play with the band. Pojď zkus, jestli by to seděl s tebou. And I went along and it was Joan Armour Trading. A nebo to byla zpěvačka, takže cena přišel a to byla Joan Armour Trading. Now, what happened was on the, I think it was the second or the third night, Myslím, že to byl druhý nebo třetí večer. Joan brought in 3 little bits of paper. Joan přinesla 3 With a kousky song on, papíru with a a na to měla rozepsanou písničku. And we wrote this thing down. Jsme si to obsali And I somehow got inspired because Glyn was very encouraging. Glenn byl takový povzbuditel nebo povzbuzovač, takže to přinášelo And inspiraci. I started to hear this bass line in my head. A najednou jsem v hlavě začal slyšet takový basový motiv. And Glyn had got he bought one of the first chorus pedals. Glenn měl jeden z těch prvních, Remember the old Boss chorus pedal? starý Boss, jo, ten basový pedál. And I think I was the first person to use a bass on it. Takže já jsem byl první, kdo do toho píchnul basu. I just stuck the bass in this chorus pedal. We made nice sounds, and then I got this idea. A měl jsem tady ten hudební nápad. And I did the arrangement for Love and Affection. A takže jsem udělal aranžmát pro Love and Affection, tu basovou linku. And that started the whole. I moved up another level. Což mi koplo úroveň výš zase, že to rozjelo zase jako by tu slávu. I ended up doing albums and sessions with The Who. Takže pak jsem nahrával věci pro Who a Pete dělal jsem Townsend and Ronnie Lane and tyhle ty jména všechny. all of that, you know, people like that. I'm sure I've missed things out. But the session career went on and on. I did an album called Kariéra pokračovala dobře, pořád mě zvali. an album called White Mansions Pak jsem dělal album White Mansions. with all the American country music. S těmi well on slavnými countryovými muzikanti ze Spojených států. all the heavyweights, you know. Všechny ti takový Those are Mountain tak těžká váha v té oblasti. Bernie Ledden from the Eagles, you know, it was all of that sort Kapely of, Eagles a s těma lidmi.
I ended up doing an evening with the Rolling Stones. It was just Já jsem pro Rolling Stones. everybody. V podstatě to je všechno. Kdy přišel ten čas jako s tím Erikem, jak se setkali, nebo jak dostal pozvání. And how did you get to Eric? Oh, Eric was on White Mansions. On hrával z White Mansions. He was booked což jsem říkal. to come and play some slide guitar on White Mansions. So, jeho si najali, ať hraje na slide kytaru u... Oh no, I'd met him. That's right. I'd met him before that. Ne, vlastně my jsme se potkali už předtím. On Pete Townsend and Ronnie Lane's album. To bylo na Rough albu Mix. Peter Towns, Money Lanes. He came in one night to do this. Když se tam jednou objevil, že tam nahraje svou kytaru. Well, then I met him again on White Mansions, where he was Pak jsem playing se potkal slide. znovu u White Mansions, kde hrál slide kytaru. And he walked to the studio, blew us away. I mean, he just, I don't know what it is about the guy. God's touched his brow, you know. Ten přišel do studia a prostě nás všechny smete. Já prostě nevím, co v sobě má. Bůh mu něco udělal s mozkem prostě. And I mean, Bernie Ledden was sitting where you were next to Bernie me. Led seděl takhle vedle, jak sedíš ty. Eric was here. Erik seděl tady, I'm here. já tady. And we put a track on. Eric just played this. Tam pustili jsme podklad a Erik to tam prostě And Bernie Ledden went. A Bernie Couldn't believe what he was hearing. It looked so easy. prostě nevěřil, co slyší. To celé znělo strašně jako, že mu nic nejde. Huge sound. Huge. Obrovský zvuk. Power. Anyway, cut a long story short, we did loads of stuff together. Takže jsme spolu hodně. I was in the studio when they cut Slow Hand. Byl jsem ve studiu, když se stříhal Slow Hand. I could have played upright bass on it because they wanted upright bass on Wonderful Tonight. Oni chtěli kontrabas na Wonderful Tonight, takže jsem nemohl hrát kontrabas na Glyn said to me, he said, do you want to go home and get your bass? A Glyn mi říkal, co, nechceš chytit basu? I said, what for? Na co jsem říkal? Carl Radle was playing Ty the tam hraje Carl bass. Radle. What do you want me on here for? Co já bych tam dělal? It's wonderful. Ty to So zní he dobře. said, oh, okay, we'll just leave it. Dobře, tak to tak necháme. So if I'd have been pushy, I could have been playing bass on it, but A kdybych se víc prosazoval, asi jsem tam mohl na to hrát basu. my chin was on the floor. These great musicians. Protože já jsem spíš teda pedalou štrejchal o zemi, protože jsem je považoval za vynikající muzikanty. And it just went on and on and on like that, really. And, in 1979, Eric. V roce 79. Eric's guitar, one of his guitar techs, rung me up, and he said, "Here." Mě zavolal jeden z jeho kytarových, z těch, co se jim starají nástroje. He said, "Eric's reforming the band. Volal mě, že Erik překopává kapelu. Are you interested?" Měl by zájem. Yeah, of course I'm interested. He Samozřejmě, said, "Okay." The next thing was a call from Eric. A pak mi zavolal Erik. "Hello, mate." He said, "All right." I said, "Yeah." He said, "Do you want a gig?" I said, A co, měl bys chuť si zahrát? He said, "Okay." Dobře. Put the phone down. That was it. Sloužil Got to, the gig. nic mě neřekl. Okay, wow. I mean, you know, and that started that 3.5 years. A tím se otevřela On the road with Eric, yeah. Spolupráce 3,5 roku, 2 cesta albums s and Erikem, 2 alba a 3 World roku tours, cestování. like that. Jo, četl jsem v Erikově autobiografii. I've read Eric's book, Yeah. biography. Yeah. Že to bylo zrovna období, kdy se začal And it was the time when he was really heavily on blues and... Jako, že třeba říct něco o tomhle období, jak on to prožíval. How did you see it? Did I see it? Yeah, I was in the middle of it. Jo, jestli jsem to viděl, jo, samozřejmě, jsem tím procházel, jsem to v tom žil. He was drunk most of the time. Většinu času byl podraz, It was sad. což bylo smutný. In fact, it wasn't a good time for me. Pro mě to ve skutečnosti nebyl zrovna nejlepší čas. Because I felt that he really hadn't honoured his regard for his musicians. Protože jsem měl pocit, že si nás neváží jako muzikantů. And he was rude. A byl k nám hrubý. Like drunks are. Jak každý už rád. And eventually, of course, as you know, he collapsed on stage. Jako skončilo to tím, že skolaboval na pódiu. We were 6 gigs into a 56 city tour of America.
Měli jsme mít 650 měst v Americe a na 6. městě se zhroutil. He was disappointed. I mean, I felt very sorry for him Yeah, because but- he nearly lost his life. Protože on málem přišel o život. But thinking about it now, I should have left the band then. I should have said that's enough. Když se na to dívám zpětně, tak si říkám, že jsem tu kapelu měl opustit. Že jsem But prostě I stačil. didn't. I wanted to stay loyal to him. Nicméně já jsem mu chtěl zůstat věrný, takže jsem And pokračoval. waited most of that summer for the call again to, A většinu toho léta jsem čekal na to, až mi get zavolá. that playing, which came eventually. Což nakonec přišel, ten But it telefon. wasn't good. Ale už to za It moc wasn't nestálo. good. He was didn't have any songs, and Už neměl žádný it was a písničky. mess A really. už to byl takový advice. He hadn't had time to write anything, and I Yeah, suppose just he to expected put the band to write stuff for him, and Možná čekal, že kapela mu něco napíše, it was all over then. ale But po všem. he recovered. I mean, I'm very pleased to say. he Ale recovered. dostal se z toho, z toho mám radost. Jo. Became a member of Alcoholics Anonymous, Stal se členem Alcoholics Anonymous and has eventually recovered. a dostal se z toho. I don't think he can remember much about the time on the road. Mám dojem, že si z toho našeho turné moc pamatovat nebude. Z toho, I, jak se I spolu remember, cestovali. I remember picking him up from on the floor many times. Vzpomínám se, že kolikrát jsem ho The zvedal rest ze of the band země were disgusted. They a just, zbytek kapely už z toho měl, prostě už se z toho navalovalo, prostě smrděl. I tell you what, there were some nights he played, I had tears in my eyes. Ale zároveň, když hrál, tak prostě to hnalo slzy do And očí. even when he was totally ratted, he was Ale zároveň to byla rovina. awesome. And there was another night where he was totally a semitone out of tune. He Okay. played everything a semitone down. Jednou večer normálně hrál komplet všecko o půl tónu níž. We'd be in B flat and he'd be soloing in A. Jo, my jsme byli v Bčku a on klidně soloval v Ačku do toho. Hey, there we are. We had some good nights though. We had some A zároveň great, byly great, krásné great večery, evenings krásný koncert. playing. I mean, he could get a crowd on its feet just playing one note. On zahrál jeden tón a dostal lidi na zeď se tady. The head would go back, his arm would come up, and he'd go. Prostě zvedl to své rameno. Just, I mean, awesome. The guy was seriously anointed. Chlap má obrovský pomazání na sobě. Ještě k tomu Rickovi, v té knížce mně přijde, When I read his book, že jako mu to bylo líto. it gave me an impression that he was sorry himself, that he wasn't happy. Že už se s Davem nikdy potom nepotkali. Jestli to je pravda vlastně. And that he said something like that he never met you after. No, he never saw me again. No. Not that I've avoided him, but just that I never met him. I never saw him again. Opravdu, už jsme se I nikdy was neviděli, ne, so že bych se fed up. uhýbal. Jo. Já už jsem to teda měl plný zuby. I just felt up. I mean, it could have been glorious. It could have been absolutely glorious. His first English band for Mohl by 10 úplně years. slavný. To byla And he první was, anglická kapela za 10 let. you know, hey, I'm falling out with him. I mean, I said to him when he called me up to say that he was continuing with another bunch of musicians, he said, Když mě volal, že bude hrát s jiným I said, Eric, I jiným forgive muzikou. you for all that nonsense. A já jsem And- to and, tehdy I říkal, meant ne, it. já I ti meant to it. odpouštím všechno, co I jsem just se moved nedělal on. a myslel jsem to He vážně. moved on and I moved on. So. Nicméně on šel dál svou cestou, já jsem šel I dál. might see him again, you never know. Jo, člověk nikdy neví, třeba se ještě potkáme. Jako v té knížce on píše o jakýmsi obrácení nebo něčem takovým. He mentions something that sounds in his book, that's something that sounds a little bit similar to a new birth. Like as if he converted or Well, I think really to get the truth, you'd have to ask him about that. jo, tohle jestli chceš vidět, to si musíš zeptat jeho. Yeah. My conversion was very profound. Že moje konverze, moje obrácení bylo naprosto nespochybnitelné. No doubt about, I met the Lord after a long struggle. Že já jsem se s Bohem setkal po dlouhých zápasech. And this was in 1979. To bylo v roce 79. It was very powerful. A to bylo něco strašně mocného. Třeba by poradil nějakým jako začínajícím muzikantům z dnešní doby,
This is what I mean for his students of guitar. Right. Would you have anything as a piece of advice to them, or anything that you would like to share with the young beginners, or not completely beginners, but young guitarists? Yeah. One of the things that I've noticed about the best musicians, Jedna z věcí, kterých jsem si všiml u těch nejlepších muzikantů, generally speaking, they když are to řeknu obecně, fans of music. jsou fanoušci do muziky. Nebo It's něco. not just a business. Není to jenom business. They love what they do. Prostě oni milují tu muziku. And I would say that the best thing Řekl bych, to tell you že to nejlepší, co můžu říct, is never give up, nikdy se nevzdávejte, practice, cvičte and believe in your gift. a věřte ve svůj dar. And you will eventually find A nakonec your level. najdete tu úroveň, kam se máte I dostat. believe this is a gift from God, Já whether you know věřím. him or not. Ať už něho věříte nebo ne, tak si myslím, že muzika je dar od Boha. It's a gift that was given to you at birth. Dostali jste ten dar toho hudebního nadání při Some of narození. you will know exactly what I mean because I'm talking about something you have to do. Někteří budete přesně vědět, o čem mluvím, protože mluvím o něčem, co prostě máte v sobě a musíte dělat. You just have to do it. Prostě si nemůžete pomoct, musíte. And when you do it, it's like the air that you breathe. A když se tomu věnujete, tak je to, jak kdybyste dýchali. Prostě potřebujete to k životu jako dýchání. Be with encouraging musicians. Je dobré trávit čas s muzikanty, kteří jsou pro vás povzbuzením. Believe in your gift Věřte ve svůj dar and don't give up. a nevzdávejte to. Muziku. Okay? Thank you very much. You're welcome. You're very welcome. Say yes, you look wonderful tonight. We go to a party and everyone turns to see this beautiful lady is walking around with me, and then she asks me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the light in your eyes, and the wonder of it all is that you just don't realize how much I love